Zdravím tě, ty kaše, a vítám tě u novýho videa. Možná jste si všiml, že natáčím přes novou aplikaci. Nevím, jak se jmenuje. Ale dneska chci hitnout 9000 pohárků. Nice. Hele, Mr. Agent P. Jak si můžete všimnout, tak mám zde 8989 pohárků. Jako teď se objevil Robo Rumble? Asi jo. A, no tak si dáme Robo Rumble. Ne, ne! Já jsem takový blbec! No, budíš. Tak GG, no, snad to vyhrajem. Oh, hello, yep. Black Shark. Nevím, jestli jste viděli už video, nevím, kdy tohle video vyjde. A natáčím to 7.5. Takže je možnost, že minulé video, nebo spíš livestream, byl live event ve Fortnite. Takže se na to běžte mrknout. Asi vám to hodím do karty. Nevím, jestli nebudu línej. A já vám to asi skipnu, než to bude nějaký jako upřímný. Nebo upřímně. Nevím, taky tady přes tu aplikaci se pokusím nadar. Se pokusím stříhat tato video. Takže nevím, jak to půjde. Snad mi to nezničí telefon. A jedu po botové. Kde je ten Primo? Nadar. I ty střílíš raketky, no to seš velký chlapák. To jsme jak zrušili. Už jsou na dva hity, to už je horší. Jde někdo? Nebo něco? Kamu, kde lítá ten Primo? Určitě se těšte na další video z Minecraftu. Úspěšně jsme zrušili robota. Což jste asi neviděli. 17. vlna. Komu? Tohle je těžký. Hodně těžký. Kamo, mají 11 000 životů. GG, no, 4 minuty. To je hodně špatný. Ale nevadí, máme star token. Vrátíme se. A chybí nám 11 pohárku do Mayfinals, nevím. Chybí nám 11 pohárku, takže si dáme fotbal. S kým to dáme? Tak
Když je tučňák moje oblíbené zvíře, tak to dáme s tučňákem. To bude hodně těžký. Já ale nevím, jestli nahrávám. Jej. Jasně, nahrávám. Ježiš, já jsem hodil malý tučňáky. Teďka budu asi primárně... Jo. Teďka asi primárně budu hrát ten Brawl Stars. Nebo Minecraft. Protože mě to baví. A to někdy si říkám, že budu točit videa jednou denně. Nebo vycházet. Protože jako, když hraju, tak to natáčím většinou a mám jich dost někdy, když mám čas. Na druhou stranu, pak když mi dojdou a nebudu mít čas, tak... škoda. 1-0. Lily? Willy? Tak dáme pingvi plískátko. Pískládku. A to psali jste mi vo intro. Vo intro, Nebo někdo mi psal o intro. A já jsem řekl, pokud mi ho uděláte, pokud mi ho někdo udělá, tak ho tam asi budu dávat. Nevím. Coin shower event. Co to je? Dostáváme coiny za hru. Jaká je tohle bounty? Yes, má oblíbená mapa. Takže si dáme... Ahoj, Broku. Dlouho jsem tě nevytáhl. Můj teďka největší hype je dát na každém brawlerovi 15. level. Mohli jste si všimnout? Možná ne. Asi ne, nemáte jak. Ale mám... Jak se to jmenuje? Jsem přihlášený do Brawl Stars, jakože, nebo Supercell ID mám. Takže mám Barleyho, Wizard. Raketový déšť. Vedeme, to je dobrý. A možná slyšíte, že mám nějak ubrečený hlas. Ne, to je můj normální hlas. Pozdravil jsem vás, zdravím tě ty kaše. GG vedem. Tyk je můj hodně oblíbený brawler.
GG. Tak. Ty si dáme toho tyka, když je můj tak oblíbený. Yes, coiny, 20 coinů. To je dobrý. 7 těch 7 pohárku mi zbývá do 9. tisícového levelu, ne pohárku. Ale opening si necháme na příští díl asi. Bum, bum, bum. Pardon, já se snažím soustředit. Sosiopy. Kámo, ten normálně s tím cápkem hraju už třeba po 10. v životě. A tohle nejsou customky. Jak to odhodilo ten kanon? Kanon? Lol. GG, no. To jsme prohráli. Jo. Počkej, co? Děti zabila? Oh, tak nic. Ještě jedno, to musíme vyhrát. To musíme vyhrát. A jako za win 10, za win 20 coinů a za prohru 10, to je dobrý. To asi budu hrát hodně. A dneska je mimochodem, no, pátek. Myslím, pokud mi funguje kalendář, tak by měl být pátek. A točím to na jakých... nějakých 6 hodin před live eventem. Takže budu asi hodně unavený potom. Ale nevadí, co bych pro moji 60 rodinou členou komunitu neudělal. Ne, jdi tam. Že to nemá jenom ten. Kamo, ten tyk je tak otravný brawler. Ale já ho mám rád. Uteč, kote. Kámo, ten tyk, tamten, je snad stejný jak já. My spolu stejně házíme ty bomby, stejně házíme ty tamte bomby. Ultimát. Tak tohle byla tak divná hra. Ale já si dám ještě jednu. Půjdou oni? O, nemůžu. Ale to nevadí, máme... My nemáme. 4 pohárky. Jde to tam v Bravo Balu. S mojí první legendou. Můj první brawler, moje první legenda.
Ano, slyšíte správně. Můj první brawler byl Spike, když nepočítám Shellynu jako základní. Nazdar. Si to musím vzpomenout, je to strašně řve do uší. Pardon, soustředím se. Kam už to má zase 17 minut. Nice, aspoň, že to poslal. Pošli to pryč, pardon, že nemluvím, ale tryhardím. Dělej pryč, yes. Tohle je taky YOLO hra. Dobrý. Byl jsem jediný přeživší. Teď už jsem mrtvý přeživší. Teď už... Ne! Franku, proč jsi tak špatný? Takže já to už tady ukončím. A bude to teda na dva díly. Čus mi kašus.